Dobrý den. Tak, Pavel Rousinos na voli Pavel Rostínce www.lokr.cz. Takže dnes je to 18. den tady u těch semenáčků a 12. den tady u těch semenáčků. Budeme se podívat na ten rozdíl. Jak to vypadá, jo? Takže 18, tady to je 18 dní a tady to je 12 dní. Takže pojďme se podívat na rozdíl 18 dnů ve výsevu substrátu, kde nebyl ten na vrchu nebyl zeolit a filtrační písek. Jak se tomu daří, ano? A nebylo to upečené v troubě na 200 stupňů po dobu 1 hodiny. Samozřejmě ten substrát na vrchu je trochu mnohem víc hrubší. Je to tak jemná zrnitost. Takže tady to je 18. den, to byl tzv. Výsevní pokus v lednu 2019. A myslím si, že to roste jako by u obou, ale lepší je prostě to asi upéct a dát na to ten křemičitý bílej filtrační písek. Ale rozdíly jsou nepatrné. Se na to podíváme. Samozřejmě rychlejc to tam klíčí v tom křemičitým písku, když to má pod sebou ten, tu malou vrstvičku zeolitu. Tady prostě je to jakože v přírodě. V úzovkách samozřejmě, v úzovkách, v úzovkách. Akorát je blbý, že musíte teda ten plevel, když to nedezinfikujete v té troubě. Takže je vidět, že je to dobrý, ale to samozřejmě nemůžu to nějak komentovat nějak blíže, protože nevím, jak to bude do budoucna. Jo? Oni tady taky doklíčují, ale trvá to. Zhruba tak těch 5 dní později. Zhruba. Že má to nějaký takový menší odstup. I když tady to, když se na to krásně podíváme, tak to je fakt hodně dobrý. Takže já nevím. Takže tohle to je po těch 18 dnech a tady následuje po 12 dnech. Sami se uvidíte rozdíl. Samozřejmě 5 dní rozdíl, no 6. 6 dní rozdíl, jo. Možná to je vidět víc fakt jako na tom křemičitém písku, já nevím. Tady vidíte. Fakt to je všude. Je to všude. No nevím. Nemůžu to hodnotit. Možná trošku díl to trvá v tom
tomu obyčejným substrátu a tady je to trochu malinko rychlejší o nějaký ten den, ale nevím, co bude dál. Tady jsem vysel echinopsy střední, to má takový menší semínka. Jo, to je taky 12. den. No, je to takto, co by se nemělo dělat, aby to bylo vysito jak trávník. Pak když to přeroste do určité míry, tak se musí prostě odříznout kus té petlahve. Protože ono se to tam prostě nevejde, jak se to na sebe tlačí. Jo. No, tady jsme u toho ještě velkého, takže tady vidíte ten echinopsis velký. Má sklus 6 dnů. Podívejte. Když se podívám tady na to, ten má náskok 6 dnů. Takže tady to je o 6 dnů později. Ono taky záleží, jak se tam člověk trefí s tou rukou, s těma semínkama. Tady na tom bílým křemičitým písku je to mnohem lépe vidět. Hlavně ty smutnice, jako, ty mají fakt docela dost velkou smůlu, protože ten křemičitý písek je pro ně problém. Ono to odráží to kladení těch vajíček. Nevím, je to možná na stejno, možná to není na stejno, je to dobrý pokus. Za chvíli tomu vypnu osvětlení, protože už tomu svítím vlastně 18 dní, ale tak to je ten první, to jako není to úplně 12 hodin, prostě jak na to přijde. Jo. Takže tady to má 12 dní a už to taky si myslím nepotřebuje to umělé dosvětlení. Tak, tady vidíte na tu nádheru. Hodně, hodně dobrý výsev. Hodně dobrý výsev. Na zkoušku. Dobrý. Ve spod je teda ten písek zlomu, tady u těch květináčků. Pak na vrchu je jenom malá vrstva zeolitu a další malá vrstva filtračního bílého písku. Takže až oni ty kaktusy vyrostou trošku více, tak mají ty svý živiny a můžou se zavrtat dolů. Tam mají to, co potřebují. Takže nebudu používat letos žádný hnojivo. Zeolit je super na hodně kaktusů, ale u některých je zapotřebí prostě těch živin jako z té půdy. A dá se to jednoduše prostě udělat. To znamená, dáte tam ten písek s tou línou, jakoby, co nazbíráte, upečete ho, navrdá tam ten zeolit, takže on bude udržovat tu vlhkost a křemčitý písek bílý bude odrazovat to kladení těch smutnic, těch vajíček, to znamená mušek. A tady bych se rád podíval ještě na ten 12. den astropitum od pana Zemana z Bučovic. Jo? Největší radost tady mám z toho skabuta. Z hybrid skabuto. Hodně dlouho mu to trvalo, než vyklíčil. Dneska je 12. den, jakoby, že fakt furt doklíčuje a rostou tam nový a nový. Tomu to trvalo fakt nejvíc a nejdíl. Zas výhoda toho křemičitého písku,
A to mě naučil pan Jiří Stuchlík z Dvora Králové, že je to opravdu zapotřebí a používají to i v Thajsku a tak dále. Takže pokud chcete mít fakt jako dobrý výsledek těch vzácnějších kaktusů, je dobrý použít ten křemčitý písek. Nebo to můžete použít i tak. Do té filtrace je to nějakých 20 kg a stojí to zhruba. V zimě to stojí asi 160 korun nebo 150, v létě je to drahý. A těch 20 kg vám vyjde na hodně moc porcí. Zeolit k tomu koupíte, normálně ten bude stát 2 až 3 stovky, 25 kg. A ten vám vyjde taky hodně, hodně. A když se budete snažit a budete chodit do lomu, nějaké si najdete u vašeho bydliště, tak to máte vyřešené. Tak, tady vidíme další kohlomise. Tady máme další, koukám na ten název, ale prkou na něj, ale chci to tady nějak. Je tam. Je tam ten název. Díváme se na něj. Chci s tím moc manipulovat. Stropitum nodum. Tak, stropitum nodum roste taky krásně. Je to fakt bomba. Díváme se tady na to. Taky nudum. Takže řeknu vám, že tady u toho nuda a tak dále, že mám fakt mnohem lepší výsledek než tam zeolito. Na tom křemičitém písku. To je zajímavý. Ty astropita prostě potřebují takovýhle věci. Takže tady to je z kabutu, na to jsme koukali. Tak, tady to máme. Senile, to bylo jako první, který hnedka vyklíčilo. Už druhý, třetí den. Ježiš. Tak. Tak, tady máme druhé senile. Už se těším na ty semínka od pana Jiřího Stuchlíka. Borci z Dvora Králové dělají hodně astropita. Podíváme se. A tentokrát to udělám fakt správně. Nebudu to dávat jenom do zeolitu. I když to taky není vůbec špatný. Takže senile. Příště to lépe přilepím. Musím to tady trošku přilepit. Zeman mi pak udělal velkou radost. Černý trn, Niveum. Dal mi tam asi šesáčku. Tady to je Myriostigma. Takže prostě je hrozně důležitý tam i ten křemičitý písek, už to teďka vím. Ty astropita jsou nejvíc ožíraný těma muškama. To pak poznáte, když to budete mít půl roku a tak dále, tak vám to budou žrát. Musíte koupit to, co jsem koupil já, to znamená proti těm smutnicím. Asi to stojí 120 korun. Jsou to jakoby takové bakterie nebo nějaký, nevím, co to žerou. Dáte to do ledničky, ono vám to tam vydrží hrozně dlouho. A oni tam žerou ty smutnice. Ale mnohem lepší je, když na to dáte ten křemičitý písek a nemusíte řešit další věci. Tady je vidět, že ještě ten zeolit je furt vlhký. Takže
Myslím si, že jsem vychytal výsevní substrát. Ale trvalo mi to hodně dlouho. Zaolet je bomba pro hodně kaktusů. Když jsou krásně čerství semínka z toho správného roku, v zaoletu nic neskazíte. Ale pokud máte nějaký starší semínka, nebo gymokalciaty se mi tam taky vůbec nedařily, telokaktus je jenom některý, tak je lepší prostě fakt si zajít do toho lomu a nazbírat si ten písek, tu vrchní vrstvu nebo někde, kdekoliv, kde to najdete a prostě seškrábnete to tou lopatou. Nemusí to být jenom lom, stačí nějaká cesta a tak dále. Takže jako je to mazec. A tady jsou ty výsevy prostě vidět. Ne, fakt to má význam. No to vidím. A vidím to na těch astropitech, nebo možná od toho pana Zemana. Ty semínka jsou úplně čerství. Ale i tak. Ať jsou čerství nebo ne, když začnou klíčit a máte peroxid vodíku, tak všechno zachráníte. Furt musíte kropit, když jsou plísně. 50 korun za nějakou lahvičku a ušetří vám tolik práce. Dřív jsem to nedělal, protože jsem to kropil jenom jednou a dvakrát maximálně a nevěděl jsem, že to můžu dělat furt, dokud to nebude pořádně růst. Jo. Možná bych na to teďka mohl dát ten pravý kůr. On se má dávat jako zhruba po 3 měsících jednou, aby vám to nesežralo ty semenáčky, ty nebo po půl roce už teďka, nevím. Jo, tak to je další věc, takže možná by mě v tom zaoli to přežili skoro všechny ty kaktusy, ale ty zkušenosti mě chyběly. Jo. Možná to bylo tím, že jsem tam nedal ten první kurz znovu. Tamhle jakoby, když se to vychytá, tak to prostě poroste. No. I v tom zaoli to. Stačí prostě to dodržovat. Při výsevu prostě většině kropit peroxidem, když tam budou plísně. Pak tam dát na to pravý kůr. Když máte jenom zaoli, tak musíte dát to hnojivo potom. A když nemáte zaolit, tak nemusíte tolik hnojiva a tak dále. Ale hnojivo stojí asi 25-30 korun. Tak jo. Tak to je pro tuto chvíli vše. www.lokr.cz